mapavý, latinsky Toxetes jaculterix. Jíhmys. Délka těla je 15 cm. Rozmnožování pomocí jiker, o které ovšem nepečuje. Patří do řádu ostnoploutvých, podobně jako okouni. Združuje se u hladiny a velkýma očima pozoruje hmyz, který usedá na vyčnívající část rostliny. Pak vypudí z tlamy v tenký proud vody, který hmyz zasáhne a srazí na hladinu, kde ho sebere. Jindy namíří do roje hmyzu nad hladinou. Vodní paprsek tvoří přitlačením jazyka k hornímu patru, v němž má zvláštní žlábek. Trefí se na vzdálenost až 2 metry, ale musí se přesnému míření učit. Můžeme ho zařadit do obratlovců, ryb a ostnoploutvých. Biotop. Branitské vody a mangrove v jihovýchodní Asii.